Vojtu Štajfa, Frantu Rajnohu se Škodou Fabii R5 do toho 28. ročníku. Chlapi, držte to pod plným. Thank you.
Tak, výborně, výborně. Pěkně rozlicovat ty fanoušky, tak jak na trati, tak v cíli. Napiším na autoglou, příští rok zase budu třetí, tak se na něj musím jezdit. Dneska třikrát zase budu třetí, tak... Jednou se posuneš. Díky, jo. Děkuji, rád, že jsi toho dobrý, mě tak. Gratulace, fans! A nejkrásnější bylo to, že jsem se v hlavě přepnul z té staré Toyoty zase na R5-ku a že i v tom našem věku srantou a tady s tím letím a cigáru za každou hloškou, že furt ještě v zásadě se držíme jako vepředu a že máme nějaký tempo, který si udržujeme a dokavať to takhle bude, tak chcem závodit, no. Ten říkal, že stejně si tím už dalším jet nechce, ale dokavať já pojedu, takže pojede. No a Škodovka fungovala výborně, tak racing Pavel Jenoušek, který mě řídil mechanika, tak teďka dělá tohleto auto, takže já mám v něj 100% důvěru a auto fungovalo parádně, takže jediný, kde jsme trošku, jak to nám cvakal zadek někde, když jsme jeli na Stigartu třetí RZ v tom dešti, ale tam je potřeba si to v té hlavě srovnat, aby člověk neudělal nějakou kravinu a pak jsme se to snažili dohnat na tom druhém kameňáku a Alešovi Jiráskovi jsme tam odskočili s Petrem Machu a už jsme si to pohlídali, takže paráda, pojede se domů s radostí. Tak a na stupně, na rabu.